Dobrý den, vážení diváci, vítám vás u dalšího zpravodajství Policie České republiky Šumperk. V neděli 8. srpna přijali policisté obvodního oddělení Policie České republiky ve Velkých Losinách oznámení o odcizení dvou jízdních kol. Neznámý pachatel v době od 2. do 8. srpna po překonání oplocení vnikl na pozemek domu v Rapotině na ulici Jesenická. Zde vypáčil vstupní dveře zahradního přístavku a odcizil dvě jízdní kola, čímž majiteli způsobil škodu kolem 23 000 korun. Ještě téhož dne hlídka policistů z Velkých Losin, vykonávající noční službu, zastavila v Sobotíně poblíž obecního úřadu ke kontrole dva muže vedoucí jízdní kola. Při kontrole hlídka zjistila, že kola odpovídají popisu odcizených kol a blížší kontrolou zjistili, že jsou shodná i výrobní čísla jejich rámů. Muži byli převezeni na obvodní oddělení do Velkých Losin, kde dobrovolně jízdní kola vydali, ale k samotné krádeži se policistům nepřiznali. Dalším šetřením k totožnostem mužů policisté zjistili, že na jednoho z nich byl okresním soudem Šumperku vydán příkaz k zatčení. Soudce okresního soudu následně rozhodl o umístění 20-letého muže ze Znojemska do vazební věznice, kam byl policisty eskortován. Zda muži kola odcizili je nadále v šetření policie. Z trestného činu podvod je podezřelý 28-letý muž ze Šumperska, který měl v březnu 2008 podepsat za svoji invalidní matku žádost o poskytnutí jednorázového peněžitého příspěvku na zakoupení, celkovou opravu a zvláštní úpravu motorového vozidla, o čem však žena nevěděla. Na základě této žádosti jí byl příspěvek rozhodnutí Městského úřadu Šumperk odboru sociálních věcí přiznán a vyplacen podezřelému. Ten však finance použil k úhradě svých dluhů. Tato skutečnost byla zjištěna provedenou kontrolou a šetřením pracovníků odboru sociálních věcí. Městskému úřadu tak vznikla celková škoda přes 60 000 korun. Trestného činu podvod se dopustili neznámí pachatelé, kteří uvedli v omyl 63-letého muže na invalidním vozíku z Hanušovicka. Ten si na jaře letošního roku domluvil s neznámými muži opravu střechy svého domu. Ti však opravu nedokončili a muži ještě odcizili pracovní nářadí. V polovině června se za poškozeným dostavili další dva muži a dvě ženy, kteří poškozeného přesvědčili, že pokud jim půjčí finanční hotovost, dokončí neprovedenou práci na jeho střeše. Po dohodě pak převezli muže na pobočku společnosti poskytující úvěry a půjčky, kde na svoji osobu dobrovolně uzavřel úvěr. Peníze a smlouvu pak předal těmto lidem. Druhý den však za ním za poškozeným přišli znovu a požadovali další peníze. Proto muž dobrovolně uzavřel další půjčku s agentem jiné společnosti poskytující úvěry a půjčky. Tyto peníze opět předal s tím, že druhý den tito lidé půjčené peníze vrátí a dokončí rekonstrukci střechy. Od té doby do současnosti však již tyto osoby neviděl, telefonicky nejsou zastižení, k rekonstrukci nedošlo a peníze nikdo nevrátil. Poškozenému tak vznikla škoda přes 120 000 korun. Trestných činů krádeže vloupáním a porušování domovní svobody se dopustil neznámý pachatel, který v době od 8. do 9. srpna vnikl do sklepních prostor panelového domu v Zábřehu na sídlišti Severovýchod, kde po utržení visacího zámku sklepní koje odcizil jízdní kolo značky Kelis Axis, čímž majiteli způsobil celkovou škodu ve výši přes 10 000 korun. Úterý 10. srpna kolem 19. hodiny došlo na silnici 2. třídy mezi Šumperkem a Bratrušovem u vyústění účelové komunikace od ulice Zemědělská k dopravní nehodě osobního vozidla s malým motocyklem. 58-letý řidič osobního vozu značky Fiat Uno, jedoucí ve směru na obec Bratrušov, před vyústěním účelové komunikace začal předjíždět před ním jedoucí malý motocykl značky Piaggio, řízený 15-letým řidičem. Ve chvíli, kdy Uno vyjelo do levého jízdního pruhu, začal podle vyjádření řidiče Una řidič malého motocyklu odbočovat vlevo.
na což řidič Fiatu reagoval intenzivním brzděním. Nehodě však již nedokázal zabránit a po střetu tlačil Fiat motocykl před sebou několik metrů vlevo do příkopu. Řidič motocyklu při šetření nehody uvedl, že před odbočením vůz viděl ve zpětném zrcátku a po zapnutí směrovky začal odbočovat. Při nehodě došlo k lehkému zranění řidiče Piaggia a zranění 16-letého spolujezdce, které lékař záchranné služby kvalifikoval jako těžké. Oba byli ošetřeni v šumperské nemocnici. Dechová zkouška u obou řidičů byla negativní. Škoda na vozidlech byla na místě předběžně vyčíslena na částku 10 000 korun. Příčina nehody a kdo ji zavinil, je nadále v šetření policie České republiky. Z trestného činu ohrožení pod vlivem návykové látky je podezřelý 20-letý cizí státní příslušník, který byl ve středu 11. srpna po 1 hodině v noci kontroloval hlídkou policie v Šumperku na ulici Temenická jako řidič osobního motorového vozidla značky Seat Cordoba. Provedená dechová zkouška u řidiče ukázala hodnotu 3,08 promile alkoholu v dechu. Druhá dechová zkouška po čtvrt hodině pak ukázala hodnotu 3,09 promile. Policisté opilému řidiči zadrželi řidičský průkaz a po lékařském vyšetření jej umístili v policejní cele. Úterý 10. srpna proběhlo na území okresu Šumperk dopravně bezpečnostní opatření zaměřené na dodržování nejvyšší povolené rychlosti v obci a mimo obec. Do akce bylo nasazeno 9 policistů, kteří šetřili celkem 48 dopravních přestupků, z toho v 640 případech překročení nejvyšší povolené rychlosti. Celkem bylo uloženo 44 pokut v celkové výši 71 700 korun. 4 přestupky byly postoupeny k vyřízení správnímu orgánu. Po jednom případě pak policisté řešili nevyhovující technický stav vozidla a nepředložení dokladu o zákonném pojištění. Jedním z úseků měření byl obchvat k obce Postřelnov. Vybrán byl na základě poznatku policistů od řidičů a občanů, kteří si stěžují na to, že někteří řidiči si obchvat pletou se závodním okruhem a svojí jízdou ve vysokých rychlostech ohrožují bezpečnost dalších účastníků silničního provozu. I když je obchvat jen silnici první třídy číslo 44, kde je povolená nejvyšší rychlost 90 km v hodině, jeli všichni řidiči, kterým policisté naměřili nepovolenou rychlost, přes 110 km v hodině. Nejvyšší naměřená rychlost měla hodnotu 138 a 135 km v hodině. Nejvyšší překročení rychlosti v obci, v místě, kde je povolená nejvyšší rychlost 50 km v hodině, byla naměřena dvěma řidičům v obci Olšany, a to 98 km a 84 km v hodině. Děkuji vám za pozornost a příště nashledanou.